Přátelé, nerad to dělám, ale v tomhle případě je třeba, abychom začali vlastně od určitého nedorozumění. My křesťané totiž docela přirozeně a pochopitelně, když přemýšlíme o židovství, když přemýšlíme o judaismu, tak vycházíme z těch rozhovorů o židovské víře a tradici a o tom, co je na ní dobrého a co je na ní špatného, které najdeme v Novém zákoně. Takže když je řeč o židovském zákonu, o Mojžíšově zákonu, o Tóře, no tak my přece víme, co v listu Římanům a v listu Galackým anebo třeba v epištole Židům najdeme na toto téma. Zákon, nomos a tak dál. Když přemýšlíme o šabatu, o dodržování přikázání týkajících se sobotního klidu, tak konec konců v samotné Markově evangeliu, jak jsme slyšeli v průběhu tohoto týdne, víme celou řadu věcí, o kterých se Ježíš pře s farizeji, s židy. Takže v dějinách křesťanské církve po 2000 let dochází stále znovu k určitému nedorozumění, že totiž Tóra, tak jak ji židé rozumějí, ti židé v synagogách se scházející v 21. století, no tak to je to, o čem mluví apoštol Pavel. Nikoli věk není. Nebo že šabat, dodržování šabatu a všechno spojené tedy s praxí sobotního odpočinutí, jak se tím řídí židé v Praze v 21. století, no tak to je to, o čem se pře pán Ježíš v Markově evangeliu s farizeji. Nikoli věk. Není to tak. Proč? My už jsme se toho trošku dotkli v souvislosti s očekáváním Mesiáše. Když si vzpomenete, Jiří Mrázek upozorňoval na to, že v době, o které vyprávějí evangelia, byly v oběhu představy o Mesiáši, které nebyly stabilizovány, nebyly jednoznačně jaksi sformulovány do závazné nauky a byl Mesiáš jakožto velekněz, Mesiáš jakožto Davidovský král, Mesiáš syn Davidův, Mesiáš syn Josefův, Mesiáš s velkým M, Mesiáš s malým M a možná, že ten syn Davidův je ten syn Josefův, možná, že jsou to dva různí a nebylo to jednoznačně rozhodnuto, vydiskutováno a závazně sformulováno v té době, o které vyprávějí evangelie. A stejně tak rabínský judaismus, tedy ta víra a tradice, kterou praktikují židé v synagogách po ta 2000 letí, tedy společných dějin křesťanství a židovství, to je něco jiného. A je to, a teď řeknu tu důležitou větu, je to cosi, co v době vzniku novozákonních knih ještě neexistovalo. Rabínský judaismus ve skutečnosti vzniká v podstatě ve stejné době jako křesťanství a některé jeho základní definiční znaky se ve skutečnosti týkají ani ne tak hebrejské Bible, tedy starého zákona a toho příběhu božího lidu staré smlouvy, který známe od Genesis pod Malachiáše, ale neúspěšných židovských povstání proti římské okupační správě, zničení chrámu a založení rabínské akademie v Jabne, tedy událostí, které se dějí ve stejné době, jako vznikají novozákonní epištoly, nebo dokonce o něco později. Já to schválně říkám proto, že některé z těch důležitých, podstatných prvků a motivů rabínské moudrosti, ačkoliv vycházejí z husta, z hebrejské Bible, tak neodpovídají tomu, co si většinou máme tendenci myslet o zákonu, nakolik ten židovský zákon, ten Mojžíšův zákon v judaismu poznáváme v zrcadle Pavlových epištol. A nebo o šabatu, nakolik šabat poznáváme v zrcadle Ježíšových polemických rozhovorů s jeho současníky. Co mám konkrétně na mysli?
Tak za prvé, a obecněji řečeno, na křesťanské straně po mnoho staletí trvá přesvědčení, že pro židovskou náboženskou praxi je typické a příznačné takzvané zákonnictví, to znamená snaha získat spásu dodržováním přikázání Tóry a hromaděním dobrých skutků. Že je to taková ta dodržovatelská, záslužnická zbožnost. A s ní ruku v ruce jdoucí samospravedlivá pýcha, urputné dodržovatelství a tak dále. Jo, tyhle ty vlastně nešvary, tyhle ty vlastně neblahé postoje. Chyba lávky, přátelé. V těch rabínských textech jsou všechny tyhle nešvary, samospravedlivá pýcha, urputné dodržovatelství a tak dále, velmi ostře pranířovány, odmítány, jízlivě karikovány. My jsme na to trošku narazili, když Jiří vykládal ten Ježíšův spor o sobotu, kdy tady zaznělo, dokonce shodou okolností z mých úst, že ta věta, že člověk, nebo že sobota byla stvořena pro člověka a ne člověk pro sobotu a že je potřeba zachránit člověku život a to i za cenu porušení těch přikázání ohledně sobotního klidu, že to všechno je v Talmudu tohle. To není tak, že tohle je v evangeliích, zatímco v židovských rabínských spisech je ta urputná, dodržovatelská zbožnost, zachmuřená tvář těch a tak dále. Ze zachmuřené tváře urputných dodržovatelů si Talmud dělá nemilosrdnou legraci. Takže, Tóra. Tóra jako nikoli zákon v pojetí Pavlových epištol, Pavel kritizuje a má co kritizovat, ale on kritizuje konkrétní patologické zakřivení určitého typu židovské zbožnosti, se kterou se setkával, kterou sám trpěl, než se obrátil. A tohle on pranířuje a právem to pranířuje. A víme, že mezi evangelikály je toho spousta, že právě toho, co Pavel kritizuje. Takže na tom není nutně nic bytostně židovského a už vůbec ne rabínského. Protože Tóra v pojetí rabínského judaismu daleko spíš odpovídá tomu té opojené básni, která jaksi ústy žalmisty, ústy básníka, který jakoby ani nemůže najít dost silné výrazy, aby vyjádřil opojení tím, čím je mu Hospodinova Tóra. Je to nejdelší žalm, 176 veršů. Báseň, kdy ten žalmista opravdu jaksi je v koncích se svojí slovní zásobou, aby vyjádřil jakou radostí, jakou rozkoší, jakou slastí jsou mu přikázání Tóry. Veselím se z cesty tvých svědectví více, než ze všeho jim mění. V duši se stravuji touhou po tvých soudech v každém době. Zákon tvých úst je mi dražší než 1000 hřiven zlata a stříbra. Zrak mi slábne, vyhlížím tvé slovo. Kdy už mě potěšíš, věčně, Hospodine, stojí pevně v nebesích tvé slovo, tvá přikázání. Jak lahodnou chuť má to, co ty říkáš, je to sladší než med pro má ústa. Světlem pro mé nohy je tvé slovo, osvěcuje mou stezku. Ano, miluji tvá přikázání, víc než zlato, než ryzí zlato. Veselím se z toho, co jsi řekl, jako ten, kdo našel velkou kořist. To je vynalézavá básnická fantazie, která jakoby nemohla najít dostatečně silné výrazivo, aby vyjádřila to opojení. Opojení, které jste možná někdy měli příležitost vidět o svátku Simchat Tóra, tedy radost z Tóry, který Židé slaví na podzim v rámci toho širšího svátečního cyklu, tedy svátku stánků. A možná víte, že
tehdy důstojní staříci s dlouhými stříbrnými plnovousy vytancovávají ven ze synagogy na ulici se svědky Tóry a v jejich tvářích se zrcadlí svaté šílenství. Mírně nepříčetné výrazy v obličejích jinak důstojných starců. Opojení vděčností a radostí za dar Tóry. Přátelé, připomeňme si, co my čteme o zákonu v Pavlových epištolách. Evidentně je řeč o něčem jiném. A ta řeč je oprávněná, já to podepisuji všema rukama a nohama, ale je to o něčem jiném. To je přece naprosto zřejmé. Rabíni vyjadřují tu svoji vděčnost slovy, že Hospodin svěřil Izraeli ten nástroj, jímž byl stvořen svět. Protože v rabínském výkladu všechny výpovědi o Hospodinově moudrosti, jak je známe tedy z mudroslovných knih Starého zákona, se týkají Tóry. Takže ten nástroj, jímž Hospodin stvořil svět, je to, co bylo svěřeno Izraeli. Dokonce v té rabínské představivosti, která je taková hravá, je to formulováno tak, že Hospodin pohlédl do Tóry a stvořil svět. Takže tahle radost z daru Tóry, ten svátek, který připomíná darování Tóry, se jmenuje Simchat Tóra. To slovo Simcha hebrejsky znamená radost. A my víme přece, že radost, stejně jako láska a pokoj, jsou ovocem Ducha Svatého. Evidentně tady je řeč o něčem jiném, než o tom úzkostném, nešťastném, skličujícím zákonnictví a urputném dodržovatelství, které právem pranýřuje apoštol Pavel ve svých epištolách. Takže přikázání Tóry jako směrovky ke svobodě. Vy jste možná tohle sousloví slyšeli a vzdávali jste hold stejně jako já za tuhle úžasnou formulaci evangelickému teologovi Janu Milíči Lochmanovi, který svoji knížku o desateru jaksi opatřil pod titulem Směrovky ke svobodě, že totiž přikázání desatera jsou darována božímu lidu, aby věděl, jak si udrží svobodu, která byla božímu lidu dána tím osvobozujícím vyvedením z egyptského otroctví. Tak jak si zůstat na těch božích cestách, jak se nedostat doslova na cestí někam do temného lesa, kde jsou lupiči, kde je divá zvěř, kde číhá všelijaké nebezpečí a kde člověk ztrácí tu svobodu, kterou mu Bůh daroval. Směrovky ke svobodě. A proto, jak říkává Jiří Beneš, že v těch svých výkladech, my smíme vlastně ta přikázání desatera chápat dokonce ne jako přikázání, ale jako připomenutí, která ve skutečnosti nemají tvar imperativu, ale indikativu. Ty nepožádáš, ty nepokradeš. Ne, nekrať. Nepokradeš. Proč bys krát? Že to vlastně jakoby připomíná to, co bylo darováno. Vyvedl tě z domu otroctví, tím to začíná, tím začíná desatero. Vyvedl tě z domu otroctví a tudíž ty nepokradeš. Až takhle. To je možná trochu vyhrocené, ale když jsem tedy tady vzdal hold Janu Milíči Lochmanovi za tu geniální myšlenku, že ta přikázání jsou vlastně míněna jako takové návodné rady, jako doporučení, jak se nepřipravit o svobodu, jak nepřijít o tu darovanou svobodu, tak Jan Milíč, velký evangelický teolog 20. století, vyslovuje myšlenku, která v této útlé knížečce, která se jmenuje Pirkej Avot, výroky otců, a která je stará 2000 let, necelých, tak tady se praví, a říká to rabí Jehošua ben Levi. A písmo také říká, ty desky jsou dílo boží, rozumí se desky desatera, ty, co dostal Mojžíš na Sinaji. Ty desky jsou dílo boží, i písmo vyrité, tedy charut, na deskách je písmo boží. Nečti charut, tedy vyrité, ale cherut, tedy svoboda. Protože ten, kdo žije podle Tóry, je svobodný člověk.
Směrovky ke svobodě. Ne Jan Miríč Lochman, ale Jehošua ben Levi o 2000 let dřív. Tedy, jak si podržet, nestratit, nepřipravit se o tu darovanou svobodu, kterou Hospodin nezasloužitelně daruje svému lidu tím, že ho vytahuje z domu otroctví, ze všech možných Egyptů, do kterých jsme byli uvrženi nebo do kterých jsme se sami uvrhli. Takhle to vykládají rabíni. No, bude-li se řídit podle těch dobře míněných doporučení, které vlastně fungují jako směrovky ke svobodě. Tak, a teď tedy zkusme znovu, když se učíme přemýšlet o Tóře v rabínském judaismu, jako vlastně o něčem trochu jiném, než co míní apoštol Pavel, když hovoří o zákonu, zejména v těch velmi kritických pasážích, kde vlastně jakoby pojmenovává určitý druh, ano, skličující, jaksi urputné dotržovatelské zbožnosti, která nenaplní lidské srdce a tak dále. A tak dále. Tak debata, jejíž ohlas známe z evangelijního vyprávění a která v době Ježíšově byla velmi živá mezi židovskými učenci a která se stávala s tím, jestli se dá Tóra shrnout v jedné větě. My známe z evangelií dokonce dvě možnosti, že? Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak vy ve všem jednejte s nimi, v tom je celý zákon a proroci. A to druhé, 22. kapitola Matouše, ještě slavnější, miluj Hospodina celým svým srdcem, z celé své mysli a tak dále, a miluj blížního svého jako sebe samého, v tom je celý zákon a proroci. Tahle debata, kterou my známe z evangelií, probíhá velmi hojně a intenzivně mezi židovskými učenci a obě ty Ježíšovy možnosti najdeme v těch rabínských rozhovorech. Rabbi Akiba ben Josef například, stejně jako Ježíš, říká, že jádrem Tóry je přikázání miluj bližního svého jako sebe samého. Rabbi Hillel říká, stejně jako Ježíš, co sám nerad nečiň druhým. Je pravda, že Ježíš to říká pozitivně, co sám rád čiň druhým. Hillel říká, co sám nerad nečiň druhým, v tom je celá Tóra. Ale, a to by udělalo ohromnou radost Martinu Lutherovi, možná by třeba poopravil své mínění o židovství, jedním z těch navrhovaných shrnutí Tóry do jedné věty, principu podstaty Tóry, o čem to celé je, je Abakukova věta, spravedlivý zvíry bude živ. To je pěkné, ne? To by se Lutherovi líbilo. Že to je celé jenom o tom, spravedlivý zvíry bude živ. My jakýsi náběh ke shrnutí toho, o čem to celé je, do jedné věty, najdeme už u proroka Micheáše. Možná si vzpomínáte, je to taky písnička, řekl tobě tvůj Bůh, co je dobré a co on od tebe žádá. Tam je hrozně důležité, že v téhle větě v hebrejštině zaznívá slovo jenom. Jenom to, aby si miloval milosrdenství, zachovával právo a pokorně chodil se svým Bohem. Jenom to. Tak námitka, která se nabízí, no a co 613 přikázání Tóry? No, Hospodin žádá, abys zachovával právo, miloval milosrdenství a pokorně chodil se svým Bohem. Jenom tohle. Takže to je zase jakási nabídnutá možnost, jak shrnout to podstatné, to hlavní. Ne, že by se tím dala nahradit ta Tóra, to samozřejmě rabíni takhle nevidí. Ale snaha dobrat se toho, o čem to celé je, proč to je, ne proto, abychom všichni byli posedlí dodržovatele nějakého jízdního řádu, ale snad můžeme hledat nějaký princip, nějaký důvod, proč jsme to vůbec dostali, tenhle dar. Tenhle soubor pokynů a tak dále. Já už jsem naznačil, že ta velmi svědomitá, velmi pečlivá, velmi metodická, vykladačská snaha rabínských učenců nějakým způsobem rozpracovat ta přikázání Tóry do pokynů obhospodařovávajících v podstatě celý den od rána do večera a všední den i svátek a nějakým způsobem najít nějaký co nejpodrobnější návod, komu jak žít, se může stávat
obtížným břemenem, zdrojem úzkostného dodržovatelství, nepochybně. A rabini to permanentně kritizují, dokonce z té své vlastní vykladačské práce občas opravdu vlastně jaksi propuknou v osvobozující smích, jako třeba v jednom z nejslavnějších příběhů Talmudu, který se jmenuje Akánova pec, kde jde o to, že se učenci radí nebo diskutují o tom, jestli za určitých podmínek je pec rituálně čistá nebo nečistá. A kromě rabi Eliezera si všichni myslí jednu věc, ale rabi Eliezer trvá na tom, že pravdivý je ten jeho výklad. A protože už neví, co dál, tak řekne, jestli má pravdu ten můj výklad, tak ať se tady ten strom vytrhne z kořenu a přesune se o 100 metrů. Zotře se ze země, strom se vytrhne z kořenu a přesune se o 100 metrů. Ostatní učenci dají hlavy dohromady, poradí se a řeknou rabi Eliezerovi, když učenci vykládají Tóru, nepřijímá se argument od stromu. Tenhle příběh, který jste možná znali, je poměrně dlouhý těch jakoby fází jako u židovských vtipů. Potom jde o to, že ten rabi Eliezer zase už je zoufalý, tak řekne, tak ať začne tady voda v tomhle potoce téct do kopce. Voda začne téct do kopce. Asi uhodnete, co řeknou ti ostatní učenci, že od koho se nepřijímá argument. No. A nakonec, tak já to zrychlím, protože jak vidím, tak to znáte. Nakonec tedy, když už rabi Eliezer fakt neví, tak řekne, ať zazní hlas z nebe, který rozsoudí mezi námi. Zahřmí a zazní hlas z nebe, pravdu má rabi Eliezer. Učenci dají hlavy dohromady. Ano, jo, je to tak, tak to dopadne, jak tušíte. A řeknou, že když učenci vykládají Tóru, od hlasu z nebe se nepřijímá argument. Ta pointa, přátelé, teprve přijde, ačkoliv se, jak si vstřícně smějete předčasně. Ta pointa, která není jenom jako vtip, ale která přidává k tomu příběhu takový pozoruhodný komentář, podle mě velmi užitečný k tomu, aby vám nasvítil, jak rabíni vidí to svoje vlastní vykladačské úsilí. A sice, že téhleté situaci, kterou jsem popsal, byl přítomen Eliáš, který viděl, co právě dělal svatý Izraele, tedy Hospodin sedící na nebeském trůnu. A oni se ho ptají, co teda dělal, jak na to reagoval, když se teda na té zemi dělo tohle. A Eliáš odpovídá, no smál se na celá nebesa a volal, moje děti mě konečně porazily. Vzhledem k tomu, že ti rabíni použili argumentační metodu, jak vyšachovat hlas z nebe z procesu výkladu Tóry. No, ta Tóra byla teda svěřena lidem a tím pádem to je už teďko ne. A nějaká nebeská pyrotechnika do toho nemá co zasadit. Víte, o co jde, že tohle je 2000 let starý příběh, to znamená, neocitáme se v době, kdyby nějaká sebeironie byla obvyklým postojem hluboce věřících lidí. A přesto tohle je možná mnoho dalších věcí, ale rozhodně je to teda sebeironie. Tady se rabín směje rabínské urputnosti, která jaksi vyšachuje Pána Boha ze hry, protože má v rukou ten jízdní řád. A tohle podle mě je důležité slyšet, zejména pokud bychom chtěli rekonstruovat to, jakou roli, jaký význam má Tóra, zákon, především nebo hlavně na tom svědectví Pavlových epištol, nebo těch novozákonních polemik. Jo. Možná poslední věc, která v téhle souvislosti stojí za zmínku, je příběh, kdy jeden mimořádně zbožný žid ve chvíli takového svatého vytržení jak si zatouží spatřit blaženost ráje. A anděl mu tedy dopřeje to jeho přání, že smí spatřit blaženost ráje. A on je veden do nějaké takové místnosti celkem překvapivě obyčejné, kde učenci sedí kolem stolu a vykládají Tóru. No tak ten zbožný žid se smíšenými pocity tedy řekne něco jako a prostě odebírá se zpátky, tedy do své modlitevní komůrky a cestou se ptá toho anděla, a to jako
to jako ty učenci byli v ráji? A anděl odpovídá, ne, ráj je v nich. Ráj je v nich. Navenek jakoby studují Tóru, ale ráj je v nich. Mají v sobě ráj. Možná jste slyšeli takovou variaci na tuhle myšlenku, že tedy ten, kdo rozjímá nad Tórou Hospodinovou, vlastně se ocitá v ráji. Je to až taková jakoby předjímka blaženého zření. Je to téměř jako dotknout se nebe, protože je to Hospodinova moudrost. Ta, která si na počátku radostně hrála při stvoření, když Hospodin povolával k bytí to, co není, tak ta je vyjádřená ve slovech Tóry a jak si rozjímat nad slovy Tóry znamená dotýkat se nebeské svatosti, prožívat ráj ve vlastním nitru, něco vlastně trochu civilněji míněného a týkajícího se toho, že rabínský judaismus, jak ho známe, je ve skutečnosti ta fáze židovských náboženských, kulturních a národních dějin, která je poznamenaná především vyhnanstvím. Jsou to ty 2000 let mezi rozehnáním židů ze svaté země v prvním století, tedy v té době, kdy vzniká křesťanství, a jak někteří říkají, možná můžeme to hnutí návratu na Sion a ten rok 1948, kdy vzniká stát Izrael, chápat, tak jak to je v izraelské hymně, ta naděje 2000 let trvající, že se jednou vrátíme do pravlasti biblických předků, tedy do té země svaté izraelské. Dejme prosím stranou politické rozměry tady toho velmi zapeklitého problému, ale každopádně rabínský judaismus je judaismus těch, kdo nejsou doma, kdo jsou v Moskvě, v Paříži, v New Yorku, v Praze, v Berlíně a na svatou zemi vzpomínají se stezkem a zároveň v naději vyhlížejí, že snad jednou oni nebo jejich potomci se vrátí do té svaté země Lšaná B.A.A. Bírušalájim, takže ty důležité svátky končí tou písní. Příští rok snad už v Jeruzalému, teď ještě v Moskvě, v Berlíně a tak dále. To znamená, je to, rabínský judaismus je tradicí vyhnanců, kteří ale mají sebou svoji přenosnou vlast. Proto to celé říkám, pokud jste jaksi tápali. Heinrich Heine, německý básník židovského původu, říká, že Židé, když byli rozehnáni ze svaté země, byli připraveni o všechny ty prostorové opory své identity. Jeruzalém, svaté město, Izrael, svatá země, Hospodinův chrám v Jeruzalémě a tak dále. Ale nesli si sebou svoji přenosnou vlast, svědky Tóry. Protože Žid bydlí v Tóře. Protože Žid bydlí v tom příběhu, který vypráví Tóra, který se každý rok v synagoze na pokračování celý přečte od první kapitoly Genesis po poslední kapitolu Deuteronomia. A tahle přenosná vlast, kterou si lze vzít sebou do toho vyhnanství, je Tóra. Takhle nějak smýšlí rabínský judaismus a máme teda společně přemýšlet o rabínské moudrosti o Tóře. Když už jsem tedy nabídl některé upřesňující podněty týkající se tedy takzvaného zákona Mojžíšova v rámci židovské tradice, podněty upřesňující to, co si o tom možná máme tendenci myslet na základě Pavlových epištol, tak ještě k tomu šabatu. Ještě k té sobotě, o které máme už 2000 let jako křesťané taky tendenci smýšlet, především ve světle těch Ježíšových polemik. Že my toho jakoby nejvíc víme o tom šabatu z toho, s čím se Ježíš, o co se Ježíš pře s těmi svými současníky. Tak rád bych přečetl v téhle souvislosti vlastně poněkud málo známý biblický text, který se týká náležitého svěcení dne odpočinku. Je to z proroka Izajáše z 58. kapitoly. Jestliže v den odpočinku upustíš od svých pochůzek, od prosazování svých zálib v můj svatý den, nazveš-li den odpočinku rozkošným, svatý den Hospodinův přeslavným, budeš-li jej slavit tak, že se vzdáš svých cest a přestaneš hovět svým zálibám a nepovedeš plané řeči, tu nalezneš rozkoš v Hospodinu.
Hlavním smyslem svěcení dne odpočinku je oneg, tedy rozkoš, radost v boží blízkosti, nebo pokoj a radost, které přicházejí, když se rozhostí Hospodinova svatá přítomnost v pátek večer. Takhle je to vlastně už v tom Izajáši. Takhle to ve skutečnosti chápe rabínský judaismus. Židé se celý týden těší na tu sobotu. Já znova a znova zažívám tu pro mě už vlastně trochu úsměvnou a roztomilou zkušenost, kdy jdeme tedy se studenty na zúčastněné pozorování vítání šábesu do pražské židovské obce. A ten dětský úsměv úžasu, který se prostě rozhostí na tvářích těch vážných studentů, bohosloví, když vidí a tak jako mají v povědomosti některé ty evangelijní texty o tom, že o tom šabasu se tohle nesmí, to se nesmí. A teďka v pátek večer prostě přijde královna šabat těmi otevřenými dveřmi synagogy a rozhostí se šabat šálom a přichází šechína, boží svatá přítomnost. Alespoň to tak je myšleno a alespoň to tak někteří, možná ne všichni ze shromážděných židů zakoušejí. A snad to ani nemůže být víc nepodobné tomu, co má člověk tendenci myslet si o sobotě a tom úmorném břemeni těch zakázaných činností a jak se nesmí drolit zrnka na poli, protože je zakázáno nosit břemena a tak dále. Ve skutečnosti šabat, kdy se má ustat od všech lopotných, vysilujících činností, je chápán jako jakási předjímka kvality věčnosti. Abraham Joshua Heschel, židovský myslitel, o šabatu říká, že to je den, který se odívá věčností. Kdy, jak se v rabínské tradici praví, každý žid zakouší jednu šedesátinu nebe. Kdy se jakoby už teď a tady trošičku rozhostí ta andělská hudba a nebeská vůně, kdy se jakoby vstoupí do božího odpočinutí. My to známe z listu židům, tady tu myšlenku, že to boží odpočinutí trvá od doby, kdy byl stvořen svět a lze do něj vejít a tím zakoušet předchuť toho, čemu v kancionálu církve bratrské říkáme věčná neděle. To vyhlíží věčná neděle. A rabíni ve vší úctě tedy tomu říkají věčný šabat, že jak nás asi nepřekvapí. To jest zase, podobně jako Tóra, je cosi jako vlast pro věřící židy, tak o šabatu se říká, že to je vlast. Že to je takové spočinutí ve svaté Hospodinově přítomnosti, jehož podstatným rozměrem je ta rozkoš. Je to, že to je, že voní ta šabatová jídla, že se rodina schází spolu kolem stolu. Možná jste slyšeli, že podle rabínů svatost Hospodinova oltáře, který byl v jeruzalémském chrámu, přešla na svatost jídelního stolu v židovské rodině. Takže ta svatá dění, která se dějí nad tím prostřeným stolem, kde se společně stoluje v tom kruhu rodiny, to jakoby nějak je pokračováním svatosti Hospodinova oltáře v biblických dobách, kdy ještě stál chrám. A tohle je ten podstatný rozměr slavení šabatu. Takže na příkladu Tóry a šabatu jsem se pokusil ukázat, že v rabínském judaismu, který vzniká vlastně o něco později než ty texty Nového zákona, které my známe a kde se teda o zákonu a o šabatu mluví v různých kontextech docela často polemicky. Takže nakonec jsou docela dobrými příklady určitého typického rozměru té židovské tradice. Židé, jak možná víte, a rabínští učenci zvlášť říkají, že židovství to není náboženství. Protože náboženství obvykle rozděluje skutečnost na svaté chvíle, svatá místa, svaté osoby a svaté předměty a na ty nesvaté, obyčejné, každodenní, všednodenní. Jo. Kdežto
Židé chápou jaksi to bytostné jádro své víry a tradice tak, že celé stvoření je Hospodinovým chrámem, Hospodinové země i plnost její. Každý okamžik je příležitostí k setkání se svatou Boží přítomností. Takže ne zvláštní chvíle, zvláštní časy, zvláštní osoby, zvláštní sváteční, slavnostní příležitosti a předměty a tak dál, ale celá skutečnost, tedy ten život před Boží tváří v celistvosti, která není jaksi rozdělená a rozpadlá na to náboženské a na to nenáboženské, která jaksi celou skutečnost pojímá do jaksi toho, jestliže Hospodin je stvořitel vesmíru a pán dějin, tak celý prostor a celý čas, ne zvláštní prostory a zvláštní časy, ale všechno vždycky a všude, nějak patří k tomu životu před Boží tváří. A proto ona pověstná zemitost, jak hebrejské Bible, tedy starého zákona, tak Talmudu, tedy těch rozhovorů rabínů a vykladačů nad Tórou, nad hebrejskou Biblií, zemitost, kde se vedle těch svatých tajemství, které se týkají andělů a nebeských záležitostí, hovoří o tom, že je na místě jíst hodně zeleninu, protože to prospívá vyprazdňování. A že je dobré často chodit na velkou potřebu, protože to svědčí zdraví. Tyhle vlastně velmi obyčejné a takřka bychom řekli pohoršlivě přízemní záležitosti, takhle jedna vedle druhé, s těmi svatými, protože není žádná nesvatá zóna skutečnosti. Není nic, co by bylo vně. Proto každý rabínský žák musí si osvojit řemeslo. Ne, že bude jenom v hlavou oblacích prostě se oddávat nějakým fikčním světům. Ne. Pěkně a čije stany, aby si uměl rukama vydělat na živobytí. A v tom volném čase, ať se teda věnuje Tóře, ale musí mít taky řemeslo. Jeden významný chasidský rabín vykládá ten známý biblický verš okuste a vyste, že Hospodin je dobrý. Takže to čte trošku jinak. Říká, ve skutečnosti se zde praví okuste a vyste, že Hospodin je v dobru. Takže kdykoliv najdete něco dobrého, tak je v tom Hospodin. Jiný slavný rabínský výrok, který jsem, myslím, už loni citoval, je, že my všichni vydáme počet z každého potěšení, které se nám nabízelo a my jsme ho neokusili. V tom rabínském zemitém přístupu ke skutečnosti, který bytostně odmítá dualismus ducha a těla. Nic takového, že to tělesné je neduchovní a nesvaté a já nevím co všechno. Tak je vlastně docela jednoznačný protiasketický náboj. Protiasketický. Možná takovou tu zemitost a obyčejnost a vtahování každodennosti do toho svatého dění mezi nebem a zemí znáte v souvislosti s tím známým chasidským výrokem, že žák Magida z Meziriče nechodil za ním, aby poslouchal, jak vykládá Tóru, aby byl u toho, když se nahlas modlí v synagoze, ale aby ho sledoval, jak si zavazuje kaničky. Protože v tom se dělá ta svatá tajemství. Aby ho sledoval, jak si zavazuje kaničky. No a nemůžu necitovat Zusiu z Hanipole, jistě víte proč. Tak pokud by to někdo třeba nevěděl, proč nemůžu necitovat Zusiu z Hanipole, tak Zusia, rabín Zusia z Hanipole, řekl, v nebi se mě nezeptají, proč jsem nebyl Abrahamem, nebo proč jsem nebyl Mojžíšem, nebo proč jsem nebyl Davidem. Zeptají se mě, proč jsem nebyl Zusiou z Hanipole. Proč jsem nebyl tím, kým jsem měl být? Tím Frantou Novákem z Horní Lhoty. Jiný chasidský rabín Moše z Kobrinu, když zemřel, tak o něm jeho žáci zaznamenali toto.
Brzy po smrti rabiho Mošeho z Kobrinu se jednoho z jeho žáků zeptal rabi Mendel, zvaný Starý z Kocku, co bylo podle vašeho učitele nejdůležitější? Tak co byste si tipli, co by tak mohlo být nejdůležitější pro významného rabína? Co bylo pro vašeho učitele nejdůležitější? Žák se zamyslel a odpověděl, to, čím se právě zabýval. Není rozdílu mezi tou nábožnou nebo náboženskou stránkou skutečnosti a tou nenáboženskou. Jaksi prohloubení života před Boží tváří nespočívá ve stupňování náboženskosti, ale ve spatření celé země jako naplněné Boží slávou. Však to známe, že? To je Izajáš. Svatý, svatý, svatý Hospodin zástupů. Celá země je plná, to je kombinace dvou hebrejských slov, celá země je plná, přeplněná, říká Thomas Merton, když vykládá tady to Izajášovo místo. A chasičtí rabíni dodávají, a protože celá země je plná Boží slávy a není žádné vně, tak tedy šivitý Adonai le negdý tamít, tedy Hospodina stále před oči si stavím, ve všem, v každé nejobyčejnější situaci všedního dne, je příležitost k setkání s Boží svatou přítomností. Tahle, jakoby skoro by se chtělo říct civilní interpretace, nebo tohle zavzetí všednodenních, jakoby banálních aktivit, práce a tak dál, to, co máme tendenci chápat, jakože to je vně té náboženské sféry života. A to jaksi principiální trvání na tom, že tohle všechno patří k onomu životu před Boží tváří, je příznačným rysem rabínského judaismu, rabínské moudrosti. Několik ilustrativních rabínských výroků, které se týkají toho vlastně velmi podstatného rozměru kritiky urputného dodržovatelství. Urputného dodržovatelství, to znamená toho nesení břemene, hromadění dobrých skutků a plnění nějakých vlastně nesplnitelných požadavků, které máme někdy tendenci buď s nimi sami zápasit, anebo to považovat za bytostný znak židovství. Tak ve volném navázání na téma nedělní úvahy o zlých evangelikálech, svatost je někdy jen převlečený zlý put, říká Magid z Meziriče. Nebo nečistý sklon, to je jiná možnost překladu. Svatost je někdy jen převlečený zlý put. Upírat lidem právo na slabost je slabost. Svatý, který ví, že je svatý, není svatý. A teďka obzvlášť nebezpečná hláška. Kdyby Adam nezhřešil, propadl by píše. Pozor, to není návod, ale jak si zachovat pokoru. Ale asi rozumíme, že tady je taková laskavá, ale ano, polemika s urputným dodržovatelstvím. A teď tady, chasidé obzvlášť milují tento výrok, malý cadyk, tedy ten mimořádně zbožný chasidský rabín. Malý cadyk miluje malé hříšníky, velký cadyk miluje velké hříšníky. Zdá se, že v tom rabínském judaismu se docela úspěšně podržela nebo zachovala nebo povedlo se jaksi zabránit rozpojení nebo rozdvojení, rozdělení skutečnosti na tu jakoby posvátnou sféru, která je spojena s nějakými zvláštními časy, místy a tak dál, a na tu všednodenní běžnou, protože právě ve světle toho, co bylo řečeno, ona není vyňata. Není vyňata z toho života, z toho umění žít před Boží tváří. A teď v čem je tedy úkol? Jestliže ten úkol není v urputném dodržovatelství, řekli jsme si, že Tóra je především dar, za prvé je to dar, a je to také úkol, ale až za druhé. Nicméně úkol to je. A v čem teda spočívá ten úkol?
Když ne v urputném dodržovatelství a v neustále detailnějším propracovávání jízdního řádu. Toho, co se smí a nesmí a tak dále. V čem spočívá ten úkol? V čem je celá Tóra? Žáci se ptali zločovského Magida. V Talmudu stojí, že náš otec Abraham naplnil celý zákon. Jak je to možné, když ještě žádný neměl? On žil před Mojžíšem. Magid řekl, netřeba ničeho víc než lásky k Bohu. Chceš něco udělat a vidíš, že by to mohlo umenšit tvoji lásku? Věz, že to je hřích. Chceš něco udělat a vidíš, že to tvou lásku rozmnoží? Věz, že tvá vůle se shoduje s vůlí Boží. Tak to činil Abraham. Tak to je z těch dvou přikázání to první. Že? Když Ježíš mluví o tom, že celá Tóra je ve dvou přikázáních, láska k Hospodinu a láska k bližnímu, tak tohle je to první, láska k Bohu. A teď to druhé. Jeden učený a skoupý muž přemlouval rabiho Abrahama ze Stretina. Říká se, že dáváte lidem tajemné léky a vaše prostředky prý jsou účinné. Dejte mi také nějaký, abych získal bohabojnost. Na bohabojnost nic nemám, řekl rabi Abraham. Ale chcete-li nábám něco, abyste získal lásku k Bohu? To je ještě lepší, zvolal ten muž. Jsem s tím. Ten lék, odpověděl sadik, je láska k lidem. To je dvojí přikázání. To je povědomé, že? Ale přece jenom dejme tomu ten svébytně židovský rozměr. To už jsem říkal na začátku, že jeden ze způsobů, jak vyjádřit to, co je v Tóře hlavní, je láska k Hospodinu a láska k bližnímu, jak říká rabi Akiba. Ale ten svébytně židovský rozměr odpovídá přece jenom trochu ještě přesněji tím úkolem svěřeným Izraeli je společenství, je pospolitost, je předivo vztahu. Tím úkolem je pospolitost, společenství předivo vztahu. Tedy, jak se že v Talmudu dočteme, že tam, kde se 10 židů sejde, tam je šechína, tedy svatá boží přítomnost s nimi. Tam, kde 3 společně vykládají Tóru, nebo soudí vlastně, tak je šechína, tedy svatá boží přítomnost s nimi. Tam, kde se 2 spolu kde 2 spolu rozmlouvají o toho, že tam je Bůh mezi nimi. Tedy to předivo vztahu mezi lidmi, pospolitost společenství, jako to podstatné, jako to hlavní, možná víte, že jedna z nejpopulárnějších židovských písní zaznívajících na mnoha svátcích je vlastně v podstatě jen hebrejské znění ono slavného žalmu Hinematov umanájim ševet achim gam jachad. Jak je dobré a utěšené, kde bratři a sestry žijí v lásce, v jednotě, gam jachad, doslova ve svornosti, ve sjednocení, v té pospolitosti. A proč je to důležité? Protože tam, kde panuje ta svornost, pospolitost, láska, milosrdenství, tam sestupuje z nebe svatá boží přítomnost. Je to způsob, jak přinášet nebe na zem. V tom předivu vztahu, v tom kouzlu pospolitosti se najednou děje to, co známe z Bible. Že pro národy poznají, jaké to je, když Hospodin přebývá uprostřed svého lidu. Když Hospodin přebývá uprostřed svého lidu. Proč o tom mluvím? My nejsme praktikující stoupenci rabínského judaismu, pokud vím nikdo z nás. My jsme křesťané, ale přátelé, to je povědomé, není tohle. To je jakoby velmi podnětný pohled na věc. Jaký je úkol Božího lidu? Být Hospodinu věhlasem a okrasou, píše se v Tóře. Být Hospodinu věhlasem a okrasou. Jak se to děje? Ve společenství, v pospolitosti, hinematov, umanájim, ševet, achim, gam, jachat. Tam se stupuje Boží sláva. Tam se stupuje svatá Boží přítomnost. Tam se děje nebe na zemi. Kde bratři a sestry v jednotě přebývají, nebo ve svornosti, nebo v milosrdenství a tak dále.
A to je najednou vlastně pro nás neúplně obvyklý a přece povědomý pohled na to dvojí přikázání, které přece známe. Možná ho známe tak moc, že už ho máme trochu oposlouchané. Že tím hlavním úkolem, který máme, je, abychom tady na zemi zpřítomňovali v těch vztazích, do kterých jsme pozváni, něco z nebeské kvality. Tak jako když Židé v pátek večer vítají jako nevěstu tu královnu šabat a rozhostí se svatá Boží přítomnost ve společenství jeho lidu. Šechína. Takže úkolem, který plyne z toho daru, jímž je Tóra, z toho daru, který je středem rabínského judaismu, tak tím úkolem je pospolitost, společenství, předivo vztahů, které funguje v souladu s tím, co je o úkolu Božího lidu řečeno v Tóře, tak, že ten zvláštní lid páně, ten, který je zvláštní, protože je trošku v něčem jiný, bude Hospodinu věhlasem a okrasou. Bude výkladní skříní nebe. Bude věhlasem a okrasou Hospodinu, a nebo, jak čteme u Izajáše, kde se mluví o tom věrném ostatku Božího lidu, bude světlem národů. Úkolem Božího lidu je být světlem národům. Co nám to připomíná? Kázání nahoře. Vy jste světlo tohoto světa. Tak ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré činy a vzdali díky Otci, který je v nebesích. Tak to je taková židovská, rabínská inspirace k náležité křesťanské praxi. Děkuju za pozornost.